Zdravím vás u dalšího videa s Jardou Šmídem. Taky zdravím. A dneska to bude takový možná trošku obecnější popovídání o kryptozoologických tématech a hlavně o jedné z jeho dalších expedic, která byla do Indonésie. Když se obecně dívám na kryptozoologii, tak ono je to téma, který je lákavý, ale taky pro hodně šarlatánů anebo různých takových nepříliš zkušených lidí. A co mám vlastně říkat, taky jsem kryptozoologie mám načtenou akorát z knížek a nastudovaná od monitoru, ale Jarda je právě pravý opak. To je člověk, který do těchto těch oblastí jezdí a opravdu to bahno těch pralesů si vyzkouší na vlastní kůži, takže to není takový ten teoretik, který potom ve výsledku by nerozeznal grizzlyho od Kodiaka nebo podobné případy, co jsme viděli. A proto se chci zeptat, když se díváš na tu kryptozoologii, jak to vlastně bereš, jak ji vnímáš, kam jsi vlastně zařadil? No, já bych chtěl taky říct, že teda samozřejmě i mě, samozřejmě jako kluka, inspirovaly ty publikace o kryptozoologii. Ať to byly různé knihy, dokumenty, nebo hlavně knihy Rozval Mareše, tak samozřejmě jsem si přál se podět do míst, kde by takový ty, mohli žít, jaký ty nejtajemnější nebo nejzajímavější kryptozoologické záhady, samozřejmě ty přežívající dinosauři a ptakově štěři a opolidi, tak to byly taky ty největší lákadla, samozřejmě kryptozoologie. To byly takový ty, co kdyby někde ještě někde v koucích džungle, někde tamhle v Amazonii, v pralesích Afriky, Asie přežíval nějaký prostě nějaká populace malá dinosaurů nebo nějaký ptakově štěrů. Relikt, tak to bylo to, co mě nějakým způsobem nejvíc jako na tom lákalo, samozřejmě asi jako každýho, no. Jako, jo, taková malá cesta do pravěku. Jo. Samozřejmě, když člověk získává zkušenosti a vidí tu realitu světa, tak je asi zákonitě vždycky o něco skeptičtější. Jo. Takže asi jenom malý procento z toho, co jsme si vyčetli v knížkách o kryptozoologii, za malým procentem z toho by mohlo stát nějaký reálný zvíře, ale který považuješ za takový stále ještě pravděpodobný kandidáty, za kterým by něco mohlo když být. Když teda oddělím takový to, že dneska už na těch kryptozoologických stránkách se dávají novotaxi, nový druhy třeba rybiček, nový druhy brouků, tak samozřejmě jo, je to nový, je to v části to kryptozoologie asi, ale já bych to viděl spíš jako obor zoologie, kde samozřejmě se dá předpokládat, že tyhle ty malý nový druhy budou neustále objevovaný. Ty věci se s tím samozřejmě dávají na čas, oni to tam samozřejmě nějakým způsobem něco najdou, nafotí, pak tím způsobem to ono, než to vyjde, že to je nový druh, tak to taky trvá, že samozřejmě oni se to musí nějakým způsobem porovnat a je to nějaká práce na delší dobu. Takže vycházejí nový nálezy, nový druhy. A tyhle ty druhy se budou neustále objevovat. Je tam je velký předpoklad, že to jako samozřejmě tam jde o to, jaké zkušené oko se na to podívá, jo, protože no to je na to, když se podívá laik, jo, na nějaký druh jakoby ryby nebo v podstatě hmyzu, nebo v podstatě plazů, pokud jako to, ten člověk není vysloveně edukovaný, není to herpetolog, ichtyolog, tak mu ani nedojde, že třeba kouká na nějaký nový druh. To jo, může být i v případě primátů. Přesně. A věřím teda tomu, že tyhle ty zvířata se budou dále objevovat, že je to odvětví zoologie, z části to ta kryptozoologie taky, samozřejmě, ale pod tu kryptozoologii se představuje právě něco takového většího, něco nějaký větší špek v podstatě než tohleto. Jo. Takový ty zvířata, kde i laik by opravdu poznal, že vidí že, něco divného. Že tohleto úplně není něco, co běžný oko může vidět, takže to neuvidí v publikacích. Ale já bych třeba tohleto bych chtěl apelovat tady na to, když jsem tím močal Jundu, tak tam bylo taky kráterový jezero Kaumbo. Jo. Já si dobrou troufnu říct, že jsme teda byli jediný Češi, kteří tam byli. Pokud tam někdo byl, tak se mi přihlásí. A myslím si, že jestli tam byl někdo z ciziny, že těch lidí taky moc nebylo. Jo? A tady bych chtěl prostě třeba apelovat na to, kdyby se na to koukal nějaký ichtyolog nebo nějaký v podstatě herpetolog. Byl bych rád, kdyby se mi ozval, protože já bych s časem chtěl udělat výpravu do Majin Jundu, protože si myslím, že to je natolik jako unikátní biotop, který může zaniknout. Protože samozřejmě tam mají velký slovo Číňani teď v Zambii, jo? Je tam velký množství čínských korporací, kousek odsaď v podstatě u Solovezi je obrovský důl na měď, jo? Tam prostě 200 km od Majin Jundu je město Solovezi, který se neustále rozvíjí, je tam z malé vesnice v podstatě někoho velký město, kde je obrovská infrastruktura, kde jsou velký nákupní centra, kde prostě ti žijou ty těžaři, jo? Kousek odsaď zase
70 km na jih od Bažin Džundu jsme viděli normálně velkou čínskou továrnu, která byla postavená prostě na zeleném place. Jo. Mám obavy, že tohleto prostředí, pokud se nezačne chránit, tak zanikne. Jo. Je to místo, které teda není rezervace, protože většina dneska se ta divočina prodává na stříbrném podnose. Prostě to, co zbylo z divočiny, protože dneska už se nemůžeme představit, že existuje nějaké zbylé místo na mapě a že v podstatě jsou ještě místa, kde teda je ta pravá divočina. Těch míst je čím dál tím míň a míň. A jedno z těchto míst jsou ty močály Džundu, kde teda člověk nemusí platit za to, že navštíví nějakou rezervaci, navštíví nějaký park, nehorázný peníze. V podstatě ano, platili jsme místním kmenovým náčelníkům za to, že jsme procházeli jejich územím. To je tak všechno. Jo? Ale takže tohle území je naprosto ještě unikátní. Rád bych tam se tam vybral znova a vzal sebou právě nějakého profesionálního vědce, který se bude zajímat třeba o ichtyologii, nebo o herpetologii, nebo entomologii, aby se tyhle oblasti podíval. Protože věřím tomu, že v tom jeře Kaumbo nebo i v těch okolních mokřadech 100% bych se na to vsadil, že tam budou nový druhy ryb, nový druhy cichlid. To jezero je kráterový, je to v podstatě izolovaný kráterový malý jezero. Když jsme tam plavali, oni ty místní se tam teda báli, vůbec tam nechtěli jako koupat. Jo, to bylo úplně křišťálové jezero teda. A bylo vidět, že tam jako prostě mají hnízda různý druhy jako tlamovců. A i v těch hlubinách jsme viděli velký druhy cichlid. Předpokládám teda, protože je to izolované jezero, že to bylo endemiti. Jo? Takže bych byl rád, kdyby nějaký odborník skutečně se tam je podívat a zjistil stav věcí, protože si myslím, že jednou to zanikne a prostě zmizí to. Zmizí to, pokud se tomu nebude nikdo věnovat, nebude se tomu věnovat nějaká ochrana, tak to bude příležitost, kterou promarní lidstvo. Jako jo. Takže tam bych se chtěl vrátit. Teď tam mám v podstatě dobrý kontakty, mám možnost na vozidlo, mám tam jakýsi zázemí v Zambii, když se mi podařilo získat teď při poslední výpravě, takže prostě by to nebyl problém vůbec. A byl by rád, kdyby tam se mnou nějaký odborník. Takže to je otázka těch malých kryptidů, neboli nových zoologických objevů. Jo? Teď teda se dáme malá asi kryptozoologie a velká kryptozoologie. Dneska už to v podstatě na těch stránkách tak je, protože ty kryptozoologie tam v podstatě z nouze i mouchy lapá, se tam v podstatě dávají nějaké nové paleontologické nálezy, nové druhy brouků, nové druhy vážek, nové druhy ploštic. Samozřejmě je to taky části kryptozoologie. A tak ta paleontologie je to asi ne, že jo? Paleontologie jako není kryptozoologie, ale v podstatě to původní založení kryptozoologie vlastně počítalo s tím, že se tam zahrnou právě ty nové objevy těch různých máločetných druhů. Ale takový to jádro kryptozoologie jsou ty větší zvířátka, které asi samozřejmě čím dál tím menší pravděpodobnost, že nějaký z nich by mohlo být. Ale pokud bych sázal, tak pár jich je ještě takových, jako který bych si sadil. No a teda z těch legendárních kryptidů, pokud bys doufal v existenci některého, tak který by to mohl tak být? Tak já jsem, co jsem si nejvíc přál, byl samozřejmě Kongamato, jo, tak samozřejmě ta slová vysočina Kurupia, předaná tajemství, která je teď sporná, kolem toho je mraky otázek. No na co bych asi sázel, no tak možná ty v podstatě ty obří humanoidy v té Malajzii, co jsem byl, tak tam v podstatě mi ty svědectví přišly velice jakoby věrohodný. A co se týče Kongamata, to rozebereme v příštím YouTube. A jako, kde bych jako nějakým způsobem věděl největší potenciál jakoby přežívajícího nějakého reliktu z pravěku, tak to je stolová vysočina Auantepoy ve Venezuele, kde ten údajnej, nebo kde viděl ten litovec Alexander Lajmý. Údajně malé plesiosaury, asi 60 cm velký, jenom to tvory tady připomínali teda plesiosauromorfy, bych řekl. Ty jsou malý druhy plesiosaurů, jo, v podstatě sladkovodní, což teda paleontologie tvrdí, že zásadně teda v podstatě plesiosaury byly jedině mořští, jako živočichové. Já mám pocit, že už sladkovodní byly taky ale ukázaný. Samozřejmě se dá se teďko ne to pár let. To právě bych na to navázal, že se dá samozřejmě předpokládat, že z toho fosilního záznamu znám jenom střípky z toho pravěkého světa, který jako z komplexů. To znamená, my z toho vytahujeme vždycky jakousi skládačku, takže v podstatě ten pravěký svět je jako zobrazen podle toho, co najdeme z těch posledních záznamů, ale všechno se samozřejmě nedochovalo, takže můžeme předpokládat, že v podstatě ten svět byl daleko pestřejší, a což se asi bude dá předpokládat, a zajímavější, než jako co z toho dokážeme jako si myslím vyvodit z těch fosilí. Jo. Takže jak říkáš, ty sladkovodní plesiosauři, je velký předpoklad, že žili živočichové, který byli
podobný, byly nějaký ještěři, který žili ve svatkých jakoby jezerech nebo řekách, jo. Předpoklad tam bude, no. Ono by se nemuselo jít na dvoplesiosaura, že jo, nebo nějakého jiného plaza, který musel vyvinuli prostě nějaký ploutvičky, nebo Přesně. No. Zase ten, ta dlouhokrká forma, to se taky vyvinulo, jak vždycky upozorňoval Jaroslav Mareš, několikrát nezávisla na sobě. Přesně tak. No, nějaký dalšího kryptida no, třeba? Na ten Auan bych jako taky rád apeloval, že tohle bych chtěl rád se tam ještě jako dostal za života, protože už jsem to plánoval kdysi už jako v 20 snad, jo, a samozřejmě ten čas letí a ta Venezuela bohužel teď už není úplně jak bezpečná země, ale pokud se na tohle YouTube dívají nějaký lidi, kteří mají s tím zkušenosti, kteří byli na Auan Tepui a zajímalo by je to, tak já jsem si zjistil, stejně tak jako jsem pracoval na tom, na tím Močali Džiundu, kde jsem právě zjistil přesnou polohu tím Močali Džiundu a pak jsem to vlastně s Rosovem probral a zjistili jsme potom, že to trošku je jinak, což potom ještě upřesním v tom dalším YouTube. Tak jsem zjistil, kde skutečně ten Alexander Lamy pravděpodobně viděl ty malý tvory podobný plesiosaurům. Mm-hmm. Takže by byl rád, kdyby se našel někdo, kdo by do toho se mnou šel. Protože ta Venezuela je docela v dnešní době nebezpečná, kdo má nějaké zkušenosti s terénem a rád bych se tam vypravil ještě. Tohle určitě by mě lákalo nejvíc teď, jo. Každopádně se vrátit záhledně do Zambie, ale tohle je jedna z věcí, která by byla taková top pro mě. No, no protože ono se řekne, že na tu Auan Tepui chodí lidi, ale to je nějaká určitá stezka, no, že, přesně, která se pochází. Přesně, to je k tomu vodopádu Salto Enchil a pak jako jdou zpátky, je to velice náročný, ale tohleto místo je úplně jinde, no, takže tam skoro nikdo nechodí. Takže to by byl náročný terén, kterým vůbec se... Přesně tak. No. Já to tady nechci zveřejňovat ještě, kde to přesně je, to si nechávám takový know-how. No a samozřejmě mě takový pravděpodobný kryptid přijde Kerít. Možná kdo ví taky, jestli už nevyhnul, ale minimálně zatím určitě něco bylo. To jsem se tam o něm pátral, tak oni i kdyby tam jako byl, tak je to v podstatě nezajímá, že by to, oni to jako neberou, že by to mohlo něco neznámý. Jo, no, že oni to znají. Jako možná tady není, jim to jako jedno, jo, asi to tam jako žilo, možná to tady je, možná to není, takže pravděpodobný jako... Je velká pravděpodobnost, že ten divočich tam žil. No. Jo, to jako, jo. A co mě teda zaujalo, když přišel objev Homo floresiensis, to už je taky asi 20 let, a tehdy jsem si říkal, no tak to je prakticky ten orang pendek, který ho teď dokázali fosilně. Ono se ukazuje, možná je to ještě teď zajímavější, že v té oblasti žil víc forem těch trpasličích raných lidí nebo archaických lidí, nebo lidí archaického typu. A tím bychom vlastně navázali už na tu Indonésii a na tu tvoji předposlední výpravu. Jo, tak když mluvíš o tom Orang Pendeku, tak nezávisle na tom právě, já jsem v Indonésii nejlani tak kvůli kryptozoologii, jako spíš jsem chtěl vidět místo, kde je jeden z nejvzácnějších savců naší planety a to je Java Badak, což je jáský nosorožec. Indonésky je to Badak, jo. Rhinoceros sandaicus, nosorožec vlastně jávský, což je vlastně jeden z nejvzácnějších savců planety. Úžasný zvíře a v podstatě nejméně početný druh nosorožce, když nebudeme počítat samozřejmě severní podruh nosorožce nebo druh severní bílý. Takže to jsem vždycky chtěl vidět, aspoň já jsem samozřejmě nepočítal s tím, že budu mít šanci ho zahlídnout, ale říkal jsem si to kdyby, jo? Je to jak s těma kryptidama a to místo jsem chtěl vidět, jo? Takže jsem se vydal do Indonésie s tím, že pokud zbude čas, takže bych se zastavil ještě a poptal se na jávského kryptida Ahula. Jo. A mimo děk teda právě, jak si ty naznačil toho Orang Pendeka, tak když jsem byl v Jakartě, u jednoho památníku, nebo památníku Indonésie, to je taková velká škola budova, kde je památník Indonésie, tak mě tam odchytil jakýsi nahaněč turistů a jestli kam jako se chystám, jestli chci vidět Borobudur a jestli chci do Bromo parku, že by mě zajistil jako odvoz a hlavně nabízl své služby. Já říkám, že ne, že tohle to vlastně jako mě tolik netáhne a že chci do Ujung Kulong, do rezervace, kde žijou nosorožci jávský. A on říká, pro boha, proč tam, když tam se strašně dá špatně dostat, tam je džungle, tam jako jsou to špatné cesty, tam jako se hned tak nedostanete, ale že by mi to jako zařídil. A pak říká, no a proč jako tam vlastně chcete? Já říkám, no, že mě zajímá, jestli teda jakoby ještě přežívá tygr jávský, že bych se tam chtěl optat, jestli teda nějaký zprávy o něm nejsou a že mě zajímá ten nosorož. Tam říká,
Nosorožec dobře, my máme, já jsem teda původně Sumatry, my tam máme ty nosorožce sumaterský, ty jsou taky zácený, kam já vím, že jo. A jestli pak ti něco říká Oran Pendek. A to jsem teda, to jsem vůbec nečekal, že s tímhle přijde, já říkám, no, říká, a víš, co to je, říkám, no, měl by to nějaký malý humanový, a nebudeš tomu věřit, já ho viděl, jo. A říkal, že žije tam, a já právě nepamatuju to místo, kde žije, na Sumatře, jo. A že skutečně jednou šel vlastně lesem, porostu viděl malýho, jakýhosi podsaditýho človíčka ohlupenýho, který začal rychle běžet prostě tím porostem a praskly úplně ty větvy, to mi vyprávěl. A takový malý podsaditý a říkal, já jsem rád viděl Oran Pendeka. A to zvíře skutečně, nebo ten živočich, ten tvor opravdu existuje. To je úžasný. Takže člověk, který jako v podstatě mimoděk mi nabízl nějaký turistický služby, ty teda nebyly předražený, nakonec jsem se do toho u Junkola dostal sám, to je jinak. Tak mi řekl takovou zajímavou cenou informaci. Teda, to je zajímavý. A zvláště zmiňuje tu podsaditost, protože někdy Oran Pendek bývá třeba zaměňovaný za gibona, který je ovšem daleko gracilnější, že jo, když výjimečně se dostane na zem. Samozřejmě ty místní lidi dobře znají, si tam ani dobře znají gibony, no. Jo. Dokonce tenhle ten můj kamarád, co teď mám v Indonésii, tak mě tam právě bral na gibony, že jako vysloveně šli pozorovat gibony, takže si myslím, že spoustu lidí jako v Indonésii ví, jak vypadá gibon, jo, takže zase nemůžeme z něj dělat úplný hlupáky. Já vím, že to, no, bylo, takže, to je jeden z nejčastějších argumentů proti Oran Pendekovi, že giboni se celkově málo kdy pohybují po zemi a že když jdou, tak jdou právě po zadních a vypadají jako úplně jiný tvor v tu chvíli. Akorát gibon jako není rozhodně malý, podsaditý, no, právě. Robustní. No. No tak to je krásná informace, to máš svědectví z první ruky, aniž by se na to přímo ptal. Zmínil jsi ahula, jak by ten živočich měl vypadat, co by to mělo být? V podstatě mě by to, jedna verze je, že by se měl jednat nějaký přežitek jsou pterosaura, to jsou takový ty zastaralejší verze, teda ty prvotní zprávy. Pak se to teda změnilo časem, že teda jde o nějakého obřího netopíra nebo kaloně, ale opravdu gigantických rozměrů. A nebo že může jít o nějakou velkou malajskou sovu. Já teda se osobně přikláním k tomu kaloňovi, protože teda já jsem se úplně nedostal do toho pohoří, kde se ten ahul vyskytuje, protože mi nezbyl čas. Já jsem se potom soustředil většinou na ten národní park Junkulong. Říkám, tak když než dělat dvě věci špatně, tak udělal jednu pořádně, takže jsem se trval skutečně v tom parku u Junkulong, dokud to šlo a měl jsem ty možnosti. Tak jsem právě se do tohleto pohoří, kde se ten ahul nedostal. Ale ten můj kamarád Romy, jo, tak já jsem mu vyprávěl tyhle věci a říkal, hele, večer ti něco ukážu. Jo. A tam jako já jsem u něj bydlel, vlastně on má takový jako Senjagaya Lodge, se to jmenuje, tam v podstatě nechává ubytovávat i ty lidi, co chodí třeba z Jakarty. Já jsem se s tím seznámil, třeba sledovat nosorožce jako profesionály a jako vysloveně jsou to lidi, kteří sčítají stavy nosorožců a pracují prostě pro vládu, tak je tam nechává ubytovávat a já jsem u něj byl ubytován a on říká, večer ti něco ukážu, to něco uvidíš, jo. A vem si, já jsem mu říkal, že mám noční daleko na ty nosorožce a všechno, tak jsem jakoby daleko s nočním viděním a říkal, vem si to sebou. No, tak jsme šli a tam jako byla taková jako palmový háj, kokosový palmy krásný, všechno to bude na fotkách samozřejmě. A tam jako najednou Indický oceán, takže krásný prostředí, vzadu byla ta soka Krakatoa. Dneska to je Krakatoa, to je vlastně ta sestra té Krakatoy, takže to je ta menší už jako ten vulkán, co to vlastně vybuchnul, tak vlastně tohle ten menší, který se vytváří. Takže tam je vidět pozadí. No tak skutečně večer teda jsem vzal ten daleko na noční vidění a šli jsme teda za tu moji ubikaci, kde jsem byl ubytovaný, teda on tam bydl i on teda. Tak na jedný palmě jsem jenom pozoroval, mi říkal, podívej se tamhle, jo. A na té kokosové palmě byl jako živočich, říkám, co to je jaký druh velký opice, nebo to je nějaký velký druh outloň, ale obrovských gigantických rozměrů. Říkám, co to je, to prostě se chová jako opice. A říkám, podívej se tím daleko lidem. A bylo to fakt jako veliký rozměry právě. Říkám, takhle outlon to je malinký, tohle to fakt je veliký, jo. Tak jsem se podíval a říkám, to je fakt jako velký, to snad je nějaký makak velký, jo. Že v noci na stromě, na palmě, říkám, to je divný. A najednou to prostě popolítlo. On to byl obrovský kalon, ale obrovský, takže jsem říkal, tak tohle jako pokud někdo vidí, tak jako legendy o ahulovi jsou hned jako. Dá se aktuální. Myslíš, že teda ten druh, který si pozoroval, se dá stotožnit s nějakým známým druhem, který v té oblasti žije? No, já prostě ty záběry, ten daleko není zase tak kvalitní, jak jsem si myslel. Takže teď se nebyla úplně dobrá, jo. A je tam něco teda vidět, jo, ale
ale podle toho nepoznám přesně, co se jednalo, jenom fakt, že to mělo obrovských rozměrů. Velký kaloně tam, že? Ne, skutečně to bylo jako velký makak, jo, jako to jako robustní, veliký, a pak, když to zlítlo, tak jsem jako koukal, no. To je krásný pozorování. No a jaký další zvířátka jsi tam teda měl možnost vidět? Tak jako ta Indonésie samozřejmě jako na to, že je dost už jako zničená v podstatě, taky jako samozřejmě tam, není to tam tak jako třeba ta Malajzie, že jsou tam tolik ty olejový palmy, tak zase tam jsou rýžoviště a je to hodně jako už osídlený. Tak tahle oblast jako díky tomu, že rezervace, tak jako celkem jako to bylo ještě hezký. Tady musím doplnit, že když jsme se na to pak s Jardou dívali při stříhání, tak jsme dospěli k tomu, že tvor na videu je zřejmě letucha. A tvor, který ho viděl Jarda letět aktivním letem, byl zřejmě kaloň, který ho ta letucha vyplašila. To znamená, že to, co vypadalo původně jako pozorování jednoho živočicha, který vzlítl a aktivně letěl, tak zřejmě bylo ve skutečnosti pozorování dvou různých živočichů. A jaký další zvířata či organismy si tam pozoroval? Když mluvím o organismech, tak jsi mi připomněl, že jsem tam nafotil, nafilmoval tvora, s kterým si absolutně nevím rady. Jo? Takže každý nezná všechno, takže příroda dokáže překvapit. Samozřejmě, když jako nejsem úplně specialista na všechno a všechno člověk nezná, že kolikrát ta příroda překvapí, takže možná se ozve někdo, nějaký odborník, kdo ví, co to já osobně nevím, kam bych toho tvora zařadil, jestli teda jako mezi mnohonožky, což mi to nepřišlo, nebo oboživelníky, nebo druh slimáka, jo, to prostě je to takový organismus, který mě úplně překvapil, bizarní. Jakože nepoznáš to oboživelník nebo slimáka, to jsem zvědavej teda. Tam jsem si nebyl jistý, o co se jedná, opravdu, jo, jestli to je, jako, jo, a je to jako, proto ta džungle a ta příroda dokáže překvapit, no, takže ne, ve všem je člověk odborník, takže tady jsem opravdu nevěděl z rady. No. A nevím, kam bych tohle zařadil, jo. To já když vidím nějaký zvířátko, někdy, jak se zeptám Jardy, a ten okamžitě ví. No, jo, tohle jsem opravdu tak nevím všechno, no. Já bohužel zase nejsem specialista na všechno, jo. Takže já se vážím těch lidí, kteří se věnují třeba systematice určitýmu jako oboru, třeba tyto herpetologie, nebo dělám tu paleontologii. Amatérsky, tak jsou kluci, kteří se věnují třeba jenom silurským trilobitům, a v tom jsou absolutní jako odborníci, jo, tam jim jako nesám ani popaty, takže jako samozřejmě se z toho vycucnu vždycky něco, co jako jsem schopný načerpat, ale jako nejsem jakoby kovaný v nějakém jako oboru zoologie nebo paleontologie, jo. Takže jako budu rád, když se někdo třeba ozve a popíše, no, co to je, no. Třeba to může vědět ty. Obrázek, tak můžu to hledat pomocí Google, pomocí obrázku můžu najít. Ale jako nepředpokládám, že to bude nějaký nový druh, teda to rozhodně ne. jinak jako byly tam krásný velký varani, jo, byly tam ostrorepy, který jednou jsme teda zachránili, překvapil mě můj ten kamarád Romy, který ho tam, teda, s kterým mám kontakt doteďka v Indonésii, kdyby někdo chtěl taky, že jo, u Junkulong na nosorožce, někdo z, jako třeba z profesionálů, tak můžu zařídit tam. Jo, protože on mi sehnal velice dobře a levně permity, které jsou velice složitě, se tam získávají vlastně do té nejpříštější zóny toho národního parku Ujungkulong, přímo na tu řeku, kde se dají pozorovat nosorožci. Takže všechno to v tomhle to mi pomáhá, vozil mě tam na motorce po pralese a pak teda mi zařídí i loď, aby jsem se mohl dostat do té přísně střežené zóny. No a tenhle ten klučina, právě ten Romy, já jsem tam viděl v jedné vesnici, že tam měli ulovenýho ostrorepa, jo. Teda to je vlastně takový jako relikt z pravěku, taky v podstatě, když jako my co sbíráme teď v podstatě tady v Barhandienu, tak jsou vlastně takový tvorové, který se jmenují ceratiokárové, že jo, takový jakoby korýši pravěký, z toho nacházíme občas strny ty telzony, tak tohleto zvíře je vlastně velice podobný tomu, v podstatě se nezměnilo miliony let, jo. Jak byl velký asi? No počítám takových, nevím, 50-70 cm, jo, s tím trnem, no. A takže on jako, že jsem mám nějaký peníze, říkám, no, mám, no, a že on chce koupit rybu, a říkám, dobře, tak já na to koukal, na ty ryby korálový, malýho žaloučka tam měl, koukal jsem na to ostrorepa, bylo mi to strašně líto, a teď on za to ostrorepa, dal jim peníze a říkal, já jsem ho koupil, aby ho mohl pustit, a tak u mě teda opravdu sopl v ceně. Takže jsme potom donesli toho ostrorepa do moře a pustili jsme ho zase zpět zpátky do oceánu. Byl ještě v dobrý kondici. Byl ještě v dobrý kondici, takže a ten žralůček, ten tam byl živý. Bohužel ten už nebyl živý. No. Už ho tam očuchávali varani, kteří se tam poflakovali kolem té vesnice. Oni tam, ale zase se mi líbilo, že oni ty varany berou tak jako
jako takový toulavý psy, občas jim hodně nějakou rybu a ty varani se zvykli na tu přítomnost toho člověka, naopak to vyhledávají, protože vidí, že dostanou něco dobrýho, takže tam chodili opravdu velký exempláře varanů. Jak velký? No komocký to nebyly, ale kolem 2 metrů to už jako mohlo mít, no. To už je na varanování. No, ale ty byly, jako na to, jak byly velký, to byly plachý teda, takže jako vždycky jako by zmizely rychle v porostu nebo nějaký řece, takže tam byly říčky, které se zvlívaly do moře. Takže jako, ale jako, jo, varanů tam bylo celkem hodně. No a podařilo se mi tam pozorovat v jedné laguně, teda on za mě upozorně Romy, to se ti bude líbit, říkal, to ti něco musím ukázat, tak tam byl velký krokodýl mořský, krokodýl sporosus, teda podařilo se mi nafotit. A pak jsem se na to místo vracel několikrát a několik dní za sebe už jsem ho neviděl. Jo? Podařilo jsme jenom jednou, podařilo jsme udělat pár fotek a pak už ne. Občas mi říkal teda, že plave moři, proto se tam lidi nekoupají, když tam byly krásný jakoby korály a tak. Či homolice. Homolice jsem tam našel krásnou homolici, teda, to je pravda, takový vržu na pobřeží, myslím, že je to endemit Jáskýho moře, myslím, že to je jako Conus pardalicus, nebo nějak takhle to bude. No a ještě z těch zvířat, jako jsou tam nádherný velký zoborožci, tam občas prolítávají prostě v pralesích, to, jako, to člověk pozná už podle toho svistu těch křídel, že to typický zvuk, který vydávají ty zoborožci, ten typický skřek, takže to vypadá jako prostě letící pterosaurus, to působí fakt impozantně. No a nakonec jsme se teda vydali na místo činu, kde skutečně žijou ty nosorožci, protože ona, ta rezervace zahrnuje část, která je teda jakoby spíš jakoby kopcovitý horského typu, kde je teda taková džungle, která je jakoby v takém neskudném terénu a to ty nosorožci údajně úplně nevyhledávají, ale i tak je dobrý, že, nebo výborný, že tu je to tam vlastně chránějí a tam zase žijou třeba levharti, žijou tam ty zoborožci, žijou tam prostě různý druhy opic, jo, od gibonu až po různý makaky. Žijou tam různý divoký prasata, druhý jelenů a tak. A tady potom ta část, to Ujung Kulong, ten takový oddělený polostrov, tam se člověk musí dostat lodí, jo, motorovou, přes ten kus, to, tam vlastně plave člověk na tom Indickém oceánu, kde občas jako vidí letající ryby a teď záru člověk vidí jakoby v podstatě vyrůstající, ono je to polostrov a vypadá to jako ostrov. Je to jak když člověk jede na Isla Nublar, jo, jakoby, jako skutečně do Jurského parku, když se tam honí ty mračna, a vidí tu džungli vzadu, tak to působí impozantně. Tam potom vlastně přistane na takovým jako na takový písečný plážičce, kde mají ty strážci parku takovou malou vlastně budku jenom na přenocování a vlastně a loď, jo, protože oni mají svůj loď a to vlastně hlídají ten polostrov. A jinak tam není nic, jo, a občas tam přivezou nějaký turisty, ale já tam byl v době, kdy tam teda naštěstí ani nebyli, takže jsem tam vlastně to měl pro sebe. A tam člověk nastoupí na takovou malý kajak vlastně dřevěnej a vydá se po té řečce vlastně do centra toho polostrova a tam je šance vidět ty nosorožce, když se koupou. Jo. Já teda nosorožce jsem na to jsem štěstí neměl, protože bylo období dešťů. Oni neměli tu potřebu prostě se schladit řece nebo že jí napít, většinou je to v období sucha, což je srpen a tam byl někdy prostě v listopadu, prosinci, takže to bylo období dešťů, takže nosorožci měli dost kaluží v džungli. Takže v řece nechodili, ale přesto jsem tam našel pár skluzů, kde bylo vidět, že ty nosorožci opravdu do té vody občas klouznou a koupou se. Jo. No, takže nosorožce se mi vidět nepodařilo, ale co jsem se dozvěděl, tak ten Romy ho viděl jednou za život a žije tam. Jo. A pak se mi podařil jako celkem zajímavý špek. On tam přijel tým z Jakarty a to byli lidi, kteří monitorují nosorožce, oni tam mají všude prostě fotopasti a zjišťují stavy, jo, jestli, kolik jich vlastně je a sčítají je, jo, je to vlastně taková dlouholetá práce a vždycky jenom za čas seberou vlastně ty fotopasti, seberou z toho data, udělají nějaký inventář a zjišťují, jak je na tom ta populace, jo. Takže mně se podařilo zjistit, že jich je přesně 74, aspoň v té době. Že se tam narodilo nějaký mládě, že ta populace má tendenci mírně narůstat, ale bohužel ta oblast je přesto malá. Jo? Ono by bylo dobré udělat nějakou záložní oblast, kde by byla, ale ono se 73 jedincema toho moc nejde. No. Ideálně bylo, kdyby byla ještě prostě nějaká záložní populace, což tady není. No. Jo, ale bylo úžasné se jako bavit s těmi lidmi. A ještě jsem zjišťoval jednu zajímavou informaci. On mi ukazoval fotku krokodýla, prej říkal, že ho nikdy neviděl. A z toho jsem poznal, že to byla Tomistoma Schlegelová, nebo Tomistoma Úzkohlavá. Tomistoma Schlegelová, takže sunský gavial žije i tady, v Ujung Kulong. Kromě těch porosusů,
který tam občas vidějí, tak viděl tohle a viděl ho taky jenom jednou ten člověk, který se tam tomu věnuje. Takže fakt žijou skrytě a zácní tam jsou. No. A bohužel, co se týče jávského tygra, tak tam už mi někdo informaci nedal, že by tam byl spatřený nebo že by tam byl. No ale zajímavé, že i zvíře, teda, který je takhle vědecky popsaný, tak ten strážce tam vidí jednou za život. Jasně, no, takže to i ty nosorožce, v podstatě on říkal, že většina tam byl tým jako 7 lidí, z toho kameramán a tam, ten, tam jako naživo ty nosorožce viděli 2 z nich. Jinak znali z těch záznamů, jo, jako z těch fotokamer. Ale jsou případy, i turisti měli šanci je vidět, že on přešel přes cestu, jo, ale vácně, většinou se to stalo v období sucha, no. No jo. Úžasné informace. No, takže to bude asi pro dnešek všechno a příště natočíme výpravy do Zambie. Ano, bude to jezeře Bangweul a bude to druhá výprava do Zambie, kde si myslím, že tam jsou celkem zajímavý poznatky a informace. Tak jo, tak se mějte krásně. Taky zdravím. Ahoj. How many rhinos is on the island now, on the Ujung Kulon? How many was the population? Bahasa Indonesia? Speak Indonesia? Okay. I don't speak Indonesia.